Zkuste si to představit. Kubu má řídit zdecimovaný parlament kdesi daleko za mořem. Kubánci stále důrazněji. Kubánci stále důrazněji vyjadřují odpor. V roce 1904 se Spojené státy rozhodly k malé demonstraci síly. Jezinky? 1 pizza, pane. Kdože? Vezu pizzu, pane. S pálivou omáčkou a masem. To je pro mě. Spropitný. Nemám halucinace, že? Můžete mi říct, co tady děláte? Učím se o Kubě a zaháním hlad. Pane Spicoli, důrazně vás varuji. Ukrajujete z mého času obrovské porce. No jo, já o tom přemýšlel, pane Hand. Když s váma sedím ve stejné třídě, patří ten čas nám obou. Takže asi nebudete proti, když si náš čas zpříjemním. Ovšem, že nebudu proti, pane Spicoli. Čas patří nám. Vám, mně, zkrátka nám všem. Ale já jsem váš učitel. Hamiltonova, Brent, Kornfeld. Tabuli. Pan Spicoli nám připravil pohoštění. Je to od něj milé. Poslušte si. Dám si rovněž.